Takhle to dopadá, když jedeš ptákovi otvírákovi pro strom a chlupatý si s tebou chtějí dát relaxační dýchánek. A i když to vypadalo, že dojedem tak maximálně do prdele, tak na místo jsme nakonec dorazili v pořádku. Na místě jsme potkali dalšího ptáka otvíráka. Jenže tenhle by svým zobákem mohl otvírat trezory v Národní bance. Ještě, že tenhle pták nemá povahu toho mýho kreténa doma. Myslím, že by byly vybrany všechny poštovní schránky v okolních vesnicích. Každopádně setkání bylo velmi zajímavé a hlavně mým chlupatým podsvinčatům se tam tuze líbilo. No a když pan mistr nastartoval tenhle pelech, tak jsem věděla, že než pojedem domů, tak stihnu porodit další 3 smrady a poslat je na vysokou. Tak jsem se obrnila trpělivostí a začala alespoň flirtovat s tímhle sympatickým týpkem. Podtrženo sečteno, odpoledne bylo moc fajn a já své chlapce musela do auta dostrkat palcákem. Strom jsme úspěšně doručili na své místo a teď by bohatě stačilo, aby ho ten malej šedivej kretének začal užívat. Zatím se ho bojí, tak nazdar.